Dneska vás zavedeme zase do Slezanky na výstavu, která se jmenuje Souostroví a byla zahájena 25. září v rámci Bezručovy opavy. Dneska zahájím otázkou. Myslíte si, že je důležité chodit na výstavy a naučit se vnímat umění? Zkuste si na tu otázku jen tak pro sebe v duchu odpovědět a já se na ní zeptám kurátora výstavy Jakuba Franka. To, co pro mě vždycky bylo důležité na výstavách a na obrazech, bylo to, jak s námi komunikují a to, jak na úrovni takové nějaké subjektivní, tedy to, jak na nás vlastně ta jednotlivá díla na výstavě působí, tak na té, můžeme říct, nějaké jako vlastně konceptuální nebo tematické, tedy to, o čem mluví. A tady tyhle dvě úrovně, tedy to, jak mluví a o čem mluví, si myslím, že je důležité sledovat, protože vlastně tady tahle promluva, tady tahle komunikace v nás může vzbuzovat spoustu otázek, na které potom můžeme hledat odpovědi nejenom i hned na té výstavě, nebo nejenom i hned po shlednutí té výstavy, ale i dále v průběhu celého našeho života. Myslím si, že proto je určitě důležité chodit na výstavy a dívat se na umělecká díla. Teďka ještě krátce o tom, proč jsme vytvořili tady tu výstavu a jak jsme ji vytvořili. My jsme ji dali dohromady s dvěma dalšími kurátory, Martinem Klimešem a Matějem Frankem. A začali jsme na ní pracovat někdy asi v dubnu letošního roku, kdy jsme vlastně zjistili, že procházíme nějakou úplně novou zkušeností spojenou s tou jarní krizí, kdy jsme vlastně byli izolovaní doma, museli jsme hledat nějaké nové způsoby, jak komunikace, tak vlastně hledání nějaké náplni vlastního osobního času a naopak i nějakého pracovního času. A vlastně celou tady tuhle zkušenost jsme se snažili přetvořit do nějakého abstraktnějšího tématu, které by nám pomohlo vlastně to komunikovat prostřednictvím umění. Jako takového průvodce tou výstavou jsme si vlastně zvolili Robinsona Crusoe, který je takovou jakousi romantickou osobností, která vlastně ve svém příběhu nebo jejíž příběh vypráví právě tady o tomhle, o té izolaci a o tom vlastně hledání toho smyslu života v těch nějakých velice omezených podmínkách a hledání vlastně náplně toho života a znova potom objevování nějakých vlastních schopností, objevování nějakého jako náhledu do sebe sama a tak dále. Vlastně na tomhle jsme, nebo na základě tady tohohle příběhu, toho trosečníka na tom pustém ostrově, jsme vybírali i ta umělecká díla, která tady na té výstavě vidíte. Věřím, že se nám to nějak povedlo, že se nám povedlo zprostředkovat kusy zkušenost umělců jako nějakých trosečníků, kteří vypráví o těch svých zážitcích a zkusíme vám tu výstavu přiblížit. První obraz, který můžete vidět i zvenku, přes sklo, je obraz od Mariana Pali. A teď otázka na Kubíčka, co to vlastně ten obraz představuje? A to jsou taky dvě různé, možná různorodé otázky. První věc je ta, co představuje, řekněme, pro autora, a druhá věc je ta, co představuje na té konkrétní výstavě, kde už je zařazená do kontextu dalších děl, do kontextu tématu a tak dále. Nicméně začal bych úplně tím popisem, co na tom obrazu můžeme vidět, nebo jak ten obraz možná vznikal. Marian Pala je umělec, který je v podstatě, dneska už to používá skoro jako sprosté slovo, ale patří k té generaci konceptualistů. To znamená, konceptualisté jako umělci, pro něž není tím hlavním uměleckým médiem barva a štětec, ale je pro ně hlavním uměleckým médiem myšlenka. To znamená, vy, abyste pochopili to konceptuální dílo, tak nemusíte, dokonce ani nemusíte ten obraz vidět a stačí vám vlastně slyšet o nějaké jeho myšlence.
netýká se to úplně konkrétně tohohle obrazu, ale myslím teďka spíše konceptualismu obecně. Marian Pala tady v tomhle obraze ukazuje ještě takovou polohu, řekněme, meditativnější, kdy skutečně zaznamenává jenom ten proces toho, co kolem sebe vnímá. To znamená, je to skutečně taková spojení s východní filozofií, kdy člověk by měl vlastně vnímat to, co je v jeho nejpřirozenějším okolí, to, co se mu děje právě teď, a to je přesně to, co tady dělá na tom obraze Marian Pala. Marian Pala často používá k malbě hlínu a jak tady napsané, slyšel jsem vítr, kámen, hlína a dech, tak v podstatě to je to, co se na tom obraze odehrává. On vzal kámen, namočil ho do hlíny a po dobu svého dechu, výdechu, nádechu dělal vlastně ty linie tou hlínou na to plátno. A slyšel jsem vítr, vlastně ten název je v podstatě záznamem toho, co se tomu umělci v té chvíli dělo. Takhle to je jednoduché, je to tam vlastně všechno popsané v tom obrazu a je to v podstatě to, co docela vystihuje Marianovu tvorbu z těch 80. let, řekněme. A milé děti, pokud je vám to blízké, tak si to zkuste doma namalovat, protože on to tak krásně vysvětlil, že já bych nečla a hned bych chtěla svůj nádech, výdech namalovat takto. Ta a David Bem napsali a nakreslili hodně knih, možná, že některou z nich máte doma. A tu nejnovější, Antarktida, teď zrovna vyšla. A zkuste, ať vám je rodiče koupí, je velmi zajímavá. Kniha Antarktida, jak název napovídá, vznikla na Antarktidě. A protože ji napsali, nebo celou ji vlastně dali dohromady autoři David Bem a Jiří Franta, kteří spolu dlouho působí jako umělecká dvojice, zabývají se různými přesahy kresby, ale i jiných médií, různých performance a živých akcí, tak vlastně tu svou cestu do Antarktidy, která předcházela tomu vzniku té knihy, tak pojali také jako jakýsi umělecký projekt. A tady tohle video, které na výstavě vidíte, je záznamem jejich akce, kdy nechali na, tuším, 4 kameny vylít nápis See you in the future, tedy uvidíme se v budoucnosti. A ty kameny potom házeli tady při té výpravě nebo při té plavbě lodí, tak je házeli na kry plující na hladině oceánu a vlastně to ty tající kry, které postupně vlastně zanikají. Myslím si, že na to, jak to je, na to, jak to byla nákladná trasa, na to, jak to byl vlastně celá výprava do Antarktidy, co sebou všechno obnáší, jaký to je jako náročný projekt. Vlastně nevím, jestli vy znáte někoho, kdo by se do Antarktidy takhle vypravil, tak tady tohle umělecké gesto je vlastně takovou provokací. Ono v té jednoduchosti je velice silné, ale vlastně ta jednoduchost a to provedení neodpovídá vůbec té energii naložené na ten vznik toho díla, což je taky takový zajímavý moment, který určitě Jirka Franta s Davidem Bémem sledují v té jejich práci. Kámen si můžete nějaký najít a napsat na něho nějaký vzkaz a položit třeba na lavičku nebo někde do parku a pak se podívat, jestli ho někdo třeba vzal a ten váš vzkaz může třeba na něho odpovědět. Tady vidíme takové nádherné obrazy, které sice vypadají jako nějaké cáry papíru, pověšené ze stropu a nějakým způsobem pomalované, ale jejich velká myšlenka se skrývá. To dílo, ve kterém tady v podstatě stojíme, je dílem Karla Adamuse, třineckého autora, dalšího z konceptualistů starší generace. On tady tyhle konkrétní práce vytvářel tuším v 90. letech, je rok 95. Nazýval tady ten soubor, tady ten cyklus těch svitků Větrné básně, a to proto, že vlastně v jejich tvorbě využíval vítr. A tady nejlépe to asi ilustruje tady tahle fotka, jestli tam bude vidět. To je krásné. Karel Adamus a
se štětcem různě zavěšeným, se štětcem, který mu vlastně visí z rukou, a on skutečně nechá působit pouze ten vítr, aby vlál tím svitkem, a ten štětec namučený se tam sám obtiskává. Vlastně vzniká úplnou náhodou, nebo ne náhodou, ale vlastně díky tady těm úplně přirozeným přírodním silám vznikají tady ty krásné svitky, které působí skutečně jak nějaká japonská kaligrafie, nebo nějaké, nevím, řekněme, nějaké jako abstraktní umělecké dílo. Skutečně to je, autor tam je v podstatě opět pouze jako nějaký iniciátor té myšlenky, ten, kdo s tím nápadem přišel a vlastně celé to dílo vytvořil vítr. Když bude větrné počasí, zkuste si vzít takový kus balicího papíru, nějakého tenčího, štětec s barvou, a nechte ten štětec sám tím větrem, aby se vytvořil obraz. Takže tady je dílo od umělce, který se jmenuje Jan Pfeiffer, a přiznám se, že tomu vůbec nerozumím. Kubičku, prosím, vysvětli nám to. Je to možná proto, že tady tohle dílo skutečně vyžaduje nějakou znalost tvorby toho umělce a není takovým, řekněme, které by se dalo jako nějak na první dobrou vysvětlit a zcela předat to, co se v tom díle odehrává. Ale vlastně i tímhle je možná ta práce zajímavá. Musím taky říct, že tohle je práce, kterou jsme pro výstavu vybrali úplně jako poslední, a je to samozřejmě proto, že jsme na ní narazili. Je to v podstatě práce, která vznikla v letošním roce, a objevili jsme ji celkem náhodou a přišlo nám, že natolik sedí do té naší výstavy, že jsme ji museli využít a oslovit Jana Pfeiffera, aby nám ji poslal. A ještě to bylo jinak, protože on tady ty práce měl někde vystavené a pro tuhle výstavu vytvořil nový soubor tady těch ostrovů. Nicméně, to, co se na těch pracích odehrává, tak v podstatě to nejjednodušší čtení je, že skutečně vidíme několik ostrovů, které jsou popsány nějakými souřadnicemi, nějakými kvótami a nějakými, řekněme, základními slovy, které zhruba popisují, co se tam odehrává. To je v podstatě způsob práce, který je docela specifický pro Jana Pfeiffera. On často vytváří tady tyto jakési asociativní souvislosti, vytváří různé vztahy mezi dvěma třeba nesouvisejícími objekty, mezi dvěma různými pohyby, různými jevy, které nachází a tak dále. A to se v podstatě děje i v těchto ostrovech. My nemůžeme úplně s jistotou říct, co v těch ostrovech, nebo jaké jsou ty souvislosti mezi těmi jednotlivými písmeny, mezi těmi jednotlivými souřadnicemi, ale můžeme říct, že vytváří jakési napětí v tom obraze, že vlastně sledujeme jako nějaký myšlenkový pochod toho autora, který nejsme úplně schopni přečíst, ale víme, že se tam někde odhrává a že tam někde je. Stejně tak vlastně i tady u toho nejvyššího obrazu, který toho napovídá trošku víc, protože se na něm vlastně odehrává už i nějaká slovní výpověď. Tam vidíme trosečník, klid, sám sebou. To jsou vlastně ty slova, které už nám napovídají, jak vlastně autor k tomu fenoménu ostrova přistupuje. To znamená, skutečně ten ostrov bere jako nějakou svébytný prostor, který umožňuje člověku nebo konkrétně tomu trosečníkovi, aby tam něco prožil. A v podstatě to, co ještě zjednodušeně, to, co se potom na těch ostrovech odehrává, může být takovou symbolickou mapou, kterou si ten trosečník vytváří, když tím ostrovem prochází, a která je čitelná pouze pro něj, protože se třeba na některých těch místech odehrálo něco zajímavého, nebo si je potřeboval nějak zaznačit, aby se na ně dokázal poté vrátit. Umělec Milan Maurer cestoval za sluncem. To dílo je dalším z těch konceptuálních děl na tady téhle výstavě. V podstatě opět to, co se během toho díla stalo, je obsaženo v tom tady
vlastně na tom malém obrázku. Tam nápis 9. května 1988 jsem šel od Úsvitu do Souhraku za sluncem. A to je v podstatě to, o čem to dílo je. Ta mapka s tím záznamem potom vlastně doplněním toho, kudy autor šel, ale skutečně to vypráví o jeho cestě, kdy z jednoho bodu vyšel a neustále sledoval slunce, které vlastně před ním opisovalo nějakou kružnici na té mapě, a došel vlastně do toho druhého bodu, kde skončil při západu slunce. Fotografie Jirky Skály mají hluboký podtext. Vysvětlí vám Kuba. Ty fotografie, které jsme tady vybrali, je v podstatě velice důležité vysvětlit i v tom vztahu k celému tomu tématu té výstavy. Tím tématem výstavy Souostroví pro nás bylo vlastně ta nová zkušenost, kterou jsme na jaře zažili, kdy jsme všichni byli nějak izolováni, všichni jsme byli uzavřeni doma v nějakém svém velice omezeném prostoru, a vlastně spousta toho, té naší pozornosti se směřovala třeba pouze na obrazovky nebo jenom do nějakého mobilního telefonu a tak dále. A s tím tématem té naší výstavy to souvisí docela těsně, protože my jsme vlastně jako takového nějakého průvodce tou výstavou vybrali hrdinu Robinsona Crusoe, tedy toho slavného romantického drosečníka, který ztroskotal na ostrově a vlastními silami tam přežil těch několik jako velice krutých let. A jedno z témat, se kterým se musel vypořádávat, byla právě každodennost, rutina, to, jak ji překonávat, to, jak překonávat vlastně sám sebe, aby se nezbláznil z toho, že je vlastně ve velice omezeném prostoru a nemá tam dostatek podnětů. A to je právě téma, které je důležité i pro tady tuhle práci Jirky Skály. Když se na ní podíváte, tak vlastně vidíte toho mladého muže sedícího v křesle, který zírá někam, jenom z těch náznaků vlastně čteme, že zírá do nějakého mobilního telefonu nebo tabletu, a můžeme to číst i z toho osvětleného obličeje, který tam asi vidíte. A v podstatě zpracovává tu rutinu dnešního mladého člověka, která teda u těch dospělejších lidí se dostává už na tu úroveň, že se často nějak překrývá s prací, protože v dnešní době často pracujeme od počítače, přes mobilní telefon, přes tablet a tak dále. A teď tímhle tématem se vlastně Jirka Skála zabývá. A ještě tady tuhle běžnou rutinu, kterou tady vidíme, doplňují tady ty černobílé fotografie, které jsou zase naopak takovými výzvami toho autora sama k sobě. Caring for someone is not a proper job, Jirka. Tedy péče o někoho není skutečnou prací, skutečným zaměstnáním, Jirko. Tady na té další. There is not such thing as free time, Jirka. Není žádná taková věc jako volný čas, Jirko. Nebo na té poslední. Get on with your work, Jirka. Pohni se svojí prací, Jirko. A jsou to vlastně takové apely tomu člověku, který prožívá tu rutinu tím, že jí jako sedí vlastně v tom gauči s tím telefonem, ale my skutečně nevíme, jestli prokrastinuje, tedy zahálí, anebo jestli vlastně se odehrává nějaká důležitá práce, kterou on akorát řeší tím přes ten telefon. Chápu, že v dnešní době to máte děti moc těžké, protože musíte být vlastně u počítačů a mobilu pořád. Zkuste si třeba promyslet, co byste asi dělali, kdybyste ten mobil neměli. Jaká byla, já pamatuju samozřejmě dobu, kdy ještě mobily vůbec nebyly. Zkuste si udělat takový ideální obraz, kdy jsem bez mobilu a třeba jsem na procházce, nebo se jenom tak koukám do nějakého nebe, nebo něco příjemného, co vám trošku vyrovná to, co máte ten zážitek s tím. Zastavili jsme se u díla Pamasterce, které tím specifickým způsobem reaguje na podobnou situaci, kterou ve své práci využil Jirka, Franta a David Bem, ale trochu z jiné strany, protože ta práce v podstatě je záznamem jakési vědecké nebo možná spíš pseudovědecké stanice na Antarktidě, kterou tam založili čeští
můžeme to nazvat objevitelé, aby tam zkoumali nějaké podmínky pro život na extrémních místech. A vlastně v tom širším kontextu, ale jak se na něho dívá Pavel Sterec, tak vlastně to reprezentuje takový nějaký fenomén, kdy vlastně už v dnešní době si kde kdo může dovolit odjet na Antarktidu a podniknout tam vlastně jakoukoliv soukromou cestu a v podstatě tam podniknout nějaký jako komerční výlet a tak dále. A vlastně ta nějaká nedosažitelná krajina nebo nedosažitelnost té vzdálené krajiny, o které jsme se bavili třeba u díla Jirky Franty a Davida Béma, tak se vlastně rozpouští v nějakých jako osobních zájmech a právě v těchto jako nákladných cestách za tím jako dosažením toho nedosažitelného kontinentu. Dílo Marušky Lukáčové, další polské hledačky World Evolutionu, je takovým autorským vyprávěním o nějakém světě po apokalypse, po nějaké globální krizi, kdy vlastně vzniká úplně nové uspořádání světa a je to v podstatě takový souboj o vyšší evoluční vývojový stupeň, který vlastně ten bude jakoby ovládat vlastně ten svět a ty různé části toho světa. Ta forma, která spojuje vlastně jak hraný obraz, tak digitální vizualizace, tak je vlastně velice specifická pro Marii Lukáčovou. Ona vlastně tady v tom médiu na pomezí nějakých jako reálných obrazů a surreálních doprovodů, které vlastně narušují tu nějakou příběhovou linii, pracuje dlouhodobě a ačkoliv tohle je vlastně starší dílo, tak doporučuji, abyste se podívali i na její novější práce, například její poslední práce, se kterou se dostala do finále ceny Jiřího Chaloupeckého v loňském roce. Vladimíra Havlíka jsme oslovili, jestli by mohl připravit nějakou akci nebo performance pro tu výstavu. On, ačkoliv v ten den zahájení, kdy jsme to plánovali, tak přijet nemohl, tak nám poslal vlastně návod pro jeho performance, kterou teda tím pádem pojmenoval jako delegovanou performance. To znamená, že ji neprovádí ten samotný performer, ten samotný umělec, ale vlastně ten návod předá někomu, kdo to vykoná za něj. A důležité pro tu performance je, že vlastně je to aktualizovaná verze jeho performance z 90. let, kdy se svými přáteli vytvořil tady ten způsob kontaktu pomocí různých tyčí, který má vlastně propojil několik lidí, nebo případně několik lidí třeba se stromem, nebo s jinými prvky i v krajině. A tady tu performance 90. let on aktualizoval pro dnešní dobu a tady vlastně vidíme na té stěně ten nákres toho, jak by se, vlastně ten návod toho, jak by se ta performance měla provádět. Jde v podstatě o tu reakci na tu současnou situaci, kdy jsme neustále nuceni vlastně mezi sebou udržovat dvoumetrový kontakt a on k tomu využívá tady ty dvoumetrové tyče a vlastně cílem té performance bylo vytvořit čtverec z 16 lidí, znamená 4 na jedné straně, 4 na druhé straně, kteří se měli propojit pomocí těch tyčí a vlastně vytvořit ten čtverec, tak jak je nakreslený tady na tom nákresu. Adély Součkové se mi moc líbí a jsem zvědavá, co nám řekne Kubík. Adéla Součková je opavská rodačka, ale už dlouho působí v Praze a v zahraničí. A to, čeho si nejvíc vlastně považuji na té tvorbě, je spojení nějakého jako subjektivního autorského přístupu, které se zrovna tady v těch dílech, které vidíme na výstavě, projevuje zobrazováním jakési soukromé mytologie, jakýchsi vlastních rituálů, které ona vlastně
vytváří a vytváří vlastně takový nějaký celý jako kdyby systém, ve kterém stojí člověk, nebo v jehož centru stojí člověk, ale kolem toho člověka se vlastně odehrává celá příroda a celý svět. Tady to vidíme vlastně na tom hlavním objektu textilním, který je utvářený modrotiskovou metodou, což je vlastně ta další věc, která si jako mám velice rád na tvorbě Adely Součkové, že jde o nějaké umělecké řemeslo, že to je v podstatě velice výtvarná věc, kterou ona na té výstavě v těch dílech zpracovává. Ale zároveň tady skutečně tematizuje toho člověka a vlastně všechny ty věci, které se odehrávají, ať už na nějaké úrovni té běžné reality, která obklopuje, řekněme, nějaký přírodní, tak ty věci, které se odehrávají v jeho hlavě, které ho přesahují, které můžou do jeho života zasahovat, ať už prostřednictvím nějakých náboženství nebo nějakých těch osobních rituálů, jak jsem říkal. To dílo se skládá kromě tady toho oltáře a ještě tady z toho skákacího panáka, k kterému se vlastně váže celý ten textový doprovod na zdi. A v podstatě proskákání tady tím panákem ve formě tuším Dillendorfské Venuše je takovým jakýmsi projítím nebo takovým nějakým prožitím jakéhosi obřadu, který tady vlastně Adela vytvořila. Ten je navázaný jak na křesťanské, tak na jiné náboženské motivy, tak na nějakou jako každodennost ve dnech v týdnu, tak na nějakou přírodní taxonomickou soustavu, tak na nějaké jako vlastně odkazy na ty dětské hry a tak dále. Dílo Michala Kindermeje, kterého jsme k výstavě přizvali, je zase takovým, řekněme, až tímsi vědeckým záznamem přírody. Michal Kindermeje poslední několik let sbírá záznamy oblohy nad jeho ateliérem a zpracovává je potom vlastně do takových jako digitálních obrazců. Teďka nám zmizel záběr, který se skládal vlastně z záznamu celého roku, oblohy celého roku. A tady ten druhý záznam reprezentuje záznam jednotlivých dnů, měsíce, tuším, že to byl červen nebo červenec, a možná dokonce oba dva. Takže vlastně to, co vidíme, jsou jenom záznamy oblohy, které vytváří až v tom celku vlastně takový vizuální obrazec, ale zároveň jsou takovým jako důležitým záznamem vlastně o stavu počasí a o stavu vůbec toho našeho podnebí a důležitou věc, kterou jsme v tom díle taky vidíme a proč jsme ho zařadili do té výstavy, je vlastně opět sledování nějaké každodennosti a vytváření vlastně nějakého osobního kalendáře, které opět můžeme sledovat i v té osobnosti Robinsona Crusoe. To zvukové dílo, které právě posloucháme, je od další opavské autorky, nebo autorky pocházející z Opavy, Magdy Manderlové, která momentálně žije v Norsku, kde také vystudovala uměleckou školu a od původně tradičnějšího média malby vystudovala na Ostravské fakultě umění u Daniela Balmána. V podstatě úplně opustila malbu a přešla ke zvukovým pracím, k zvukovým instalacím, využívajícím nové technologie, nová média, ale také k takovým vlastně jakýmsi kompozicím na pomezí nějakého hudebního záznamu krajiny, přírody, osobní výpovědi, zpěvu a vlastně záznamu nějakých vlastních myšlenek. Je skutečně taková velice poetická práce, která vznikla během letošního jara, když Magdalena byla v podstatě zažila tu zkušenost trosečníka, měla rezidenci na ostrově v Norsku a tam vlastně vznikla celá tady tahle práce, která se jmenuje The Long Stems of Grass,
tedy dlouhé stonky trávy. A ona vlastně se neustále vrací k těm dlouhým stonkům trávy a popisuje vlastně ty věci, které ji obklopují, tu jako velkou sílu oceánu, kterou kolem sebe zažívá, to jak vlastně vystupuje z toho oceánu na ty útesy a na ty skály a vlastně všechny tady ty podněty přírody, které vlastně ona vnímá osobně, tak potom zpracovává tady do té velice poetické v podstatě hudební kompozice. Já děkuji této umělkyni, protože to je neskutečně krásný zážitek. A ten si můžete sami vyzkoušet, když půjdete jenom do přírody, do lesa, tam si jenom chviličku zastavíte a zaposloucháte se do zpěvu ptáčku, do šumění větru. A pak to třeba můžete nějakým způsobem i nakreslit nebo vyfotit. To je nádherné. Milé děti, já vám přeju, abyste šli za sluncem. Přeju vám, abyste si našli kousek klidu, abyste si mohli prohlídnout ty obrazy, které vám tady tak Kuba krásně vysvětlil, abyste se zamysleli a vytvořili třeba nějaký obraz nebo nějakou akci podle tady této výstavy, která je skutečně nádherná. Můžete ji vidět ve Slezance oknem, kdybyste šli na procházku, můžete se podívat okny a ty díla vidět naživo. Já děkuji Kubičkovi Frankovi za nádherný výklad a jsme mladé kolegyni Anetce Silberové, která stojí za kamerou a film i potom bude stříhat. Myslím si, že to všechno, co on tady dneska řekl, přináší strašně moc pozitivního do našich životů, takže vám posílám lásku, posílám vám radost a posílám vám obětí. Kubičku, díky.